České firmy stále nezvládají zaměstnávat na částečné úvazky. Jestli takovou práci hledáte, máte většinou smůlu. O kratší pracovní úvazky mají zájem hlavně maminky malých dětí nebo starší lidé. Nabídka firm je ale stále velmi omezená. Jsme na tom skoro nejhůř v celé Evropské unii. Částečné úvazky tam využívá třetina žen. U nás je to mizivé procento. Na českých půltech se znovu objevilo maso s nepovoleným obsahem vody. Pocházelo z Polska. Při mimořádné kontrole na to přišli inspektoři České zemědělské a potravinářské inspekce. Podrobnosti přidá náš brněnský reportér Michal Jenotka. Michale, dobrý večer. Co to bylo za maso? Prosím, řekni nám. A kde všude se prodávalo? Osvobozující rozsudek si vyslechl bývalý komunistický poslanec Josef Vondruška. Byl obviněný z toho, že jako vězeňský dozorce v 80. letech byl a týral politické vězně. Nic takového se ale podle okresního soudu v Liberci nedokázalo. Unikátní objev představili světu vědci z Masarykovy univerzity v Brně. Našli enzym, který v raném stádiu vývoje člověka rozhoduje o budoucím účelu kmenových buněk. Velmi zjednodušeně. Přišli na to, že malá bílkovina rozhoduje o tom, jestli se konkrétní buňka stane základem vnitřních orgánů a nebo třeba nervového systému. Tento zásadní objev pomůže v boji s Parkinsonovou chorobou, ale i dalšími nemocemi. Francii rozčílil příběh mladé dívky. 15-letou Leonardu minulý týden úřady vyhostili ze země. Není první ani poslední, její případ ale budí velké emoce. Policisté si pro dívku přišli do školy, dnes už je s rodinou v Kosovu. Nikoho jiného tam ale nezná a neumí ani albánsky. Teď prosí francouzskou vládu i prezidenta, aby se mohla vrátit tam, kde se cítí doma, do Francie.